Sami Almadak. Competitor number 20, Khalid Al-Mustinawi. Competitor number 22, William Bonas. Competitor number 23, Muhammad Masoom Burke. Competitor number 24, Steve Benji. 25, Eduardo Correa da Silva. 28, James Flex Lewis. 29, Lucas Osladil. Number 30, Lee Powell. And the last one, 32, Frederick Savas. Teď je na nás, abychom vyhlásili 10. až 7. místo. Okay guys, we got the results from the 10th to 7th place. 10th place winner and a check over $500 is competitor Lee Powell. 10. místo získává soutěžící s číslem 30 Lee Powell. Musíme říci, že tento soutěžící dostane samozřejmě šek. Na $500 to se hodí. 9. místo. No ne, víc. 9th place winner. And a check over $500 goes to Lucas Osladil. 9. je náš Lukáš Osladil a dostává také šek. Osmé místo. Thanks, Lucas. The 8th place winner and also a check of $500 goes to competitor Frederick Savas. Frederick Savas z Francie, 8. místo. Sedmé místo. Very close to the finals. Competitor on the 7th place. And also check for $500. Goes to Germany. Steve Bentin. No a samozřejmě k tomu fitness produkty, kvítí. Ceny přidávají mimochodem jako hostesky vítězky soutěže Maslen Fitness Michála Setalerová a Šárka Dětková. Miss Maslen Fitness, tak si je potom ještě taky můžete pořádně prohlédnout. Fifth place? Yep, the next in place. Fifth place winner and a check over $1,500 goes to Khalid Al-Mustinawi. Číslo 20, Khalid Al-Mustinawi. A samozřejmě $1,500. Okay, fourth place and a check over $2,000 goes to William Bonas. 22. William Bonas získává 2000.